Ahoj, jmenuji se Tomáš Jantáč a jsem makléřem v Reality. Jsem v obchodě už od svých 16 let a vyučili mě obchodníci ze staré školy. Tehdy platilo férové jednání, hlavně slovo, který jste dali, a kde byl klient neboli zákazník na prvním místě. Přesně tak pracuji i já v realitách. Podle toho, jak jsem se to naučil. Přijdu k vám a bez jakýchkoliv zástěrek a mlžení vám vysvětlím, jak celý obchod funguje. Pak po celou dobu samozřejmě budu s vámi v kontaktu. Pokud mi svou nemovitost věříte na prodej, tak ji nechám profesionálně nafotit, skvěle ji připravím, dobře ji odprezentuju, seženu klienty na prohlídky a zajistím veškerý právní servis. A po celou dobu obchodu vás budu informovat, kde jsme a v jaké fázi se nachází obchod. A vy tak můžete být v klidu, protože budete mít makléře, kterému můžete věřit. A proto neváhejte, napište mi nebo zavolejte do kontaktu, který je nyní na obrazovce.